Loni tady právě vyhrál Jane Ahonen. Martin Koch, startovní číslo 40. Vypadá to, že lehce fouká dozad. Martin Koch se s tím ale dokázal vypořádat. Podle Davida Goldstrama, který je přímo na místě, právě teď fouká mírně dozad. Na podobném můstku v těchto podmínkách by to mohlo znamenat velké nemilé překvapení. Martin Koch se s tím ale dokázal poprat a 121,5 metru. Znamená, že jsme viděli po delší době zase skok za 120 metrů, ale pořadí na čele stále stejné a neměné. Keituri, Kasai, Okabe, tak to zůstane také po pokusu Martina Kocha. A také z reakce Alexandra Poitnera bylo vidět, že ten skok byl povedený. Samozřejmě ne nejdelší, ale to je samozřejmě souvislé s tím, jaké byly podmínky.